budeme losovat teďka prvních 10, kteří bude nabídnuta přímo nájemní smlouva na byt velikosti 1 KK. Takže první míček číslo 112. Další míček číslo 70. Míček číslo 2. Míček číslo 98. Míček číslo 61. Míček číslo 114. Míček číslo 106. Míček číslo 105. Míček číslo 18. A poslední, 10. míček číslo 53. Tak, teď budeme losovat 10 náhradníků. Tak, první náhradník číslo 107. Druhý náhradník číslo 9. Třetí náhradník číslo 16. Čtvrtý náhradník číslo 67. Pátý náhradník číslo 132. Šestý náhradník číslo 123. Sedmý náhradník číslo 116. Osmý náhradník číslo 22. Devátý náhradník číslo 99. A poslední, 10. náhradník číslo 37. Takže teď jsme vylosovali tedy uchazeče a vítěze o byty 1 KK. Budeme losovat 36 bytů 2 KK plus 20 náhradníků. Celkem evidujeme 968 doručených žádostí. Takže budeme losovat těch 968. Můžeme začít. Takže losujeme prvních 36. Takže číslo 25. Dále 408, 489, 99, 307, 471, 258, 687, 46, 538, 794, 373, 481, 85, 57, 557, 107, 419, 594, 20. 747. Dále 768. 757. 812. 351. 544, 320,
495, 952, 208, 881, 161, 127, 739, 818, 58, poslední 149. Takže máme vylosováno vítěze a teď budeme losovat ještě 20 náhradníků pro byty 2KK. 619, 103, 755, 852, 673, 537, 197, 773, 76, 552, 914, 398, 505, 837, 889, 532, 809, 565, 199 a poslední náhradník 854. Tak, máme vylosováno. Těm, kteří uspěli, gratuluji, těm, kteří neuspěli, bohužel, můžete to zkusit příště. Předpokládáme, že tedy v roce 2019 nebudou vypisovány startovací byty, bude to na začátku roku 2020. Můžete sledovat stránky města, Facebook města, tam informace zjistíte. Takže vám přeji pěkný den, na shledanou.